Pump fake à Peter Pickle Groove. A mapy jsou tady nějaký zašitajme, Tak Míra mi poslal, mám pro tebe video na tvůj hlavní kanál. Ochutnávka Fidorek, ochutnávka banánky v čokoládě. Ahoj, vítám vás u dalšího. Prašu, tohle je ten Oblivion, co to je? Vítám vás u dalšího díve ochutnávky. Tenka Kaseba pověl připravil tyto banánky v čokoládě. Jo, klasický banán, nemka a šešem. Nebo počkej, vyšem, vyšně. Takže tak. Závím, závodici. Peco, peco, kofu, pecáš. Peca, peca, fu každého peca. Dneska je tu se mnou zpráťa. Nebo Jimmy, hu, gigam, jo. A zatím tím žlutým. A moja tady z toho úplně miluju třeba. Verča tady z toho vždycky hrozně hejtila, že jí vadí ten umělej banán, já to úplně miluju tady z toho. Fakt, fakt, mě úplně chutná to, jak to je umělý. Já vím, jaký to je humus, ale chutná mi to. Je banánem, protože ten žlutý je mužů, ten můj oblíbený. Jo, já si ho umím. Vypadá takové žlutě. Aha, aha. Co to bylo? Vypadá takové žlutě. Tady si to vždycky slyším v bytě, když jsem tady sám. Tohle vždycky slyším tak v jednu ráno. V jednu ráno slyším najednou tady ty zvuky. Nebylo kocové, jdeme asi na to. To je stejný jako Harry, víš? Harry, když šel od toho, od Lockharta, jak slyšel, rostlá putě. Tak to slyším já tady z toho, vždycky v obýváku slyším tady z toho. Nemá to chybu? Tak to je 10 z 10. Klasicky. Kuchna s tvým stěním. Cože? Kuchna s tvým stěním. vůbec nevím, co řek. Já žení to nemůžem. Mám to také 10 z 10. Oh, 10 z 10. Já zkusíme těm žutej, ta anžovej. Aha, merunka. Merunky. Myslím, že to nebude chutná. Dobře, takže to bude asi nebude moc, takže němky nemusím. OK. Yeah. Já mi to... ten edit. Yeah. Němky nemusím. Yeah. Já mi to spadlo. Ještě ten boost toho zvuku. To ne. Já neumíme kousek. Jež. Vypadá to takhle. Pane po bokem. A tak to nebude 10, to se mu nelíbí. Má to chuť jako... Jako meruňka. Taky bobony. Jakoby... Jakoby... Tak tam byla taková šťáva. Není to moc dobrý. Okay. Takže dávám to takové 7. To je jak tady až. To je jak tady až. Moc se mi to nelíbí, tak 8,5 bodů ze 10. Ze 10. A 6 ze 10. 6 ze 10 je to tak. 6, ok, no. Je tak. Takže ještě jdeme tu na ty poslední. Ok. Jo, a to je ta Vyšem. Takže Vyšem. Tu jsem taky přijedu, tu jsem taky poprvé. Takže okay, to bude pro mě nový. Takže to uděláme a uvidíme, že ulomíme kose. Tady je růžová mapa, jak si vidíte. Jo, je růžová. Zkusíme a uvidíme. Divný, jo. Divný. Ale dá se to. Tak to bude 8. Koně snědeš snědou celou. Příště, že bys si to koupil. Jo. Hovno. Fakt jo. A teď nesní celou, teď to vyhodí, nebo? K tomu taky asi takové 8 z 10. Takže to dáme bokem, a nebo teď uděláme ten mix. OK, mix! Mix baránku, meruňky a višně. Já to vždycky dělám u konci videa. Takže si umíme kosek toho banányho, kosem jankovýho
kousek toho višňovýho, jo. Takový sandvič. Sandvič, no. Spodní část je to, ta melunková, uprostřed je višňová a nahoře je banán. Takže to zkusíme. Ty vole. No. To je kálečka, ty vole. Je tam čítě takový ten mix. Toho banánu. Toho banánu a bulhára. Bude tam mix ještě meruňky a višně, schválně. No. Jo. Takže to přebrotuje tý chutě. Takže asi blížíme se k závěru. A ještě tomu to odám hodnotím. Aha. A dal bych tomu takové 10-10, protože ty chuti přebyl. Takže co na závěr asi, jestli si ti video vybilo, dej like. Když ne, jestli ti video nevybilo, dej dizva, nějak pochopím. Nezapomeňte si dát odběr se zvonečkem. Jo. A aby taková videa neutekla. A uvidíme se další videa. Takže ochotnávky mám ochotnávku z čbanáky čokoládě. Mám ohodnotil váš objevení z Pěťa. Takže zdál! Debilní keci fotbalistů. Ahoj, tipci. Počkej. Debilní keci na pohřbu. Ne. Ahoj, tipci. Vydáváš už 4. dílu Debilní keci na pohřbu. Vše vám hezko zábav. Jo. Fakt. To je hovado ten našim kamarád. Ach jo, co na to řekneš, kámo? No byl fajn, kámoš. Ale nečekal jsem, že se ufytili. Je to smažka, no. Smažka to byl. Ale já jsem ho měl rád, víš co? Jak jsi ho měl rád? Byl to smažka. Měl jsem ho prostě, i když byl smažka. Já se bojím, kam to směřuje to video. No takový super kamarád, no. I přesto i měl fem moc holek, pěkný holek. Víš co, kámo? Já se byl vždycky pozvám na jeho oslavu, nebo a jsme byli, kde jsme byli, víš co? Já jsem ho znal díl než ty, víš? Asi se mě nebo co? On měl rád tebe jako radši tebe? Kde mi to teďka neřekne? No, to ti neřekne, že bože mrtvý, bože mrtvý. Já tě si fakt hovado. Tak díky, já jsem přišel od superho kamaráda, to si fakt říkáš kamarád. Já ti kopu napadl, ty vole. Já jdu dom. Ještě nikam, a to se ani jako nerozločíš ani naším kamarádem. Ne! Fajn, já se rozločím za tebe. Jestli, jak chceš, no. Já se rozločím. A já myslím, že si to nepřeje, abys odcházel. Takže já se jdu loučit. Za mě a i za tebe. A čau, uvidíme se doma. Ryb. Děti. Když to video líbilo, dej like. A když dáš dislike, to já to pochopím. Dej mi odběr. Nezapomeň mi odbírovat. A... Já to vůbec nechápu, co to bylo. Myslím si, že by tvé scénáře mohly jít příkladem české kinematografické scéně. Nejde co vytknul, v tomhle videu bylo vše. Lítost, vztek, smích. Scéna na začátku 2. minuty byla fakt procítěná, třešičku na dortu tomu dodala tato neuvěřitelná hláška v 2:10. Já ti
kopu na prdel, ty vole. Jaj. Já jdu. Pece za toho nejlepšího. Jestli Joji nebo Ajax. Ajax. Ten nebo ten, že jo? Známe to, ahoj. Giminzi nebo ten pojica. Giminzi. Giminzi? Jisi nebo Ingrid. Ingrid. Venze nebo Tajel. Tajel. WTF? WTF? Spradek jak based. Prostě co? Bo ten poskok. Saviam. Věc nebo ta příjemná učitelka. Věc. Ředitelka nebo ta Goldy. Máme tu Goldy. Ajax nebo ten debil. Ajax. Gimic nebo Ingik. Ingik. Sam nebo Tajo. Tajo. Jo. Tajo. Věc. Ajax nebo Ingik. Ajax. Sam nebo věc. Saviam. Saviam. Ajax nebo... Ajax. Saviam. Ajax. A vyhle Ajax, takže kdo byl vyše vám? Raz, dva, tři, zpátek každou to chce. Proč se tač mám asi tolik followers? Proč asi tak? Pod mě má páce na zadek, to zjistíš proč asi tak mám tolik followers. Každý ráno budeš jenou spínka? To je. Ale na co čekáš? Myslíš, že to řeknu? Tak dejte jim zasanej follow. A jeho tři znamenie je štír. Štíry jsou zmije, které si hrajeme na... Zdravím tě, Bráško. Bráško. Takže... Ty takové Bráško. Tě zdravím štíru. Já takový ale nejsem. Nejsem. Moje povaha je jiná. Ale jak... Trošku by ti možná mohl popsat, jaký jsem obrady. Prostě, mý vlastnosti špatný. Mám trpělivost. Nerdní den dlouho čekám. To asi všichni, že jo? Nerad. Prostě já to cí hned. Nebo nemůžu se dočkat. To je ta trpělivost, jo? No a pak... Ty doby... Prostě třetí bod o trpělivosti. První trpělivost, druhé, to je trpělivost, třetí, to je to trpělivost. No. Vlastnosti asi. Já vás pomáhám, doby srdce mám. Co ještě, Bráško? Ti takové, Bráško? No prostě, já mám dobré povahu. Když já cítím tady, že nikdo mě má rád, tak ho taky rád mám ho mát. Znáš to představí, ne? Chovej se tobě, jak se, aby chovej ty ti. Nikdy tobě. Já se tak hrozně držím. Cože? No. A máš zase trošku se to papatu. Takhle to je. Chovej se tím druhým, aby se jak chovají tobě. No, tady to, že to se jako správně. Prostě já takový nejsem. Já mám dobrou povahu. Doufám. No. Mamo, on je hodnej, ty vole, já se mu nechci svát, ale prostě, ty vole, znáš to přísloví a to, ale prostě, ty vole, to přísloví mi fakt dalo, ty vole, to jako, Stavím vás a ještě jedu, dělám to ještě jednou. Jdem pan Fitch a... Bez nadak. Asi pan Fitch. Ježiš, to za pofofo, co se učí Vita a pofofo bumbau. Tak bumbau. Sirius Black a tam ta šlapinánka je, no. Sirius Black, pan Fitch a Peter Picky Groove. Těžký, asi Peter Groove. Pofoko Megagova a Harry Potter. Sorry, Pofoko Megagova, Harry Potter. Pofoka, ta matka Vizova a Cedric. A? Tak Cedric. Já mě to dalo se mě radši. Harry Potter? A Dobby. Potter, ty vole. Ježiš, ofokná Ušua. A to až Abeš Dovičová! Já byla furt ofokaná, takže tu bych nechtěl poslouchat. Radši budu poslouchat tu Meku.
Kdo jsi Abišoval? To asi nebyl pan Fitch, protože to není... Když tam jedno byl, tak Papa for Bumbal. Peter Pekerkov nebo Black. Abo co jsou z... Black. Black. Ještě jednou. Papa for Bumbal. Peter Pekerkov nebo Black. Abo co jsou z... Z Málkové. Pes je lepší než nějaká kusa. Pašívka. Takže... Hrozně. Já se hrozně omlouvám, já prostě... Já to nedělám na schvál, ty vole. Harry Potter nebo Cedric? Cedric. Kdo zabíjí čeho nebo Dobby? Soy Babo. Dobby. Bumba nebo Sirius Black? Sirius Black. Cedric nebo Dobby? Cedric, radši. Sirius Black nebo Cedric? Cedric. A Dream Path to vyhol Cedric! Co ještě hodně sledovaný. Já už musím přestat. Já už musím... Reakce na Jonovou pyramidu. Když bydlíš s 20 borcama, tak je úplně normální kupovat 3000 toaleťáků. Zdravím Johnem Bajánku. Měli jste toho čokla nebo toho pejska, psa. Zavři nikde. Toko práci jste zdali, ale ten pes to vám pokazí. Nejsi sám, já bych takový byl na straně. Johnny Marianku. Johnny, Marianku. Víš co? Příště tam... Fakt. Byš tak vstavte tu piadidu. Bez vyžad. Jinak pozdravuj Abby. Johnny Marianku. Budu mít zad, když pojedu za tebou. Takže měj si hezky v Miami. Dá, Johnny Marianku. 500 tisíc? Jdeme zkusit co si... Při to jsem viděl, ne? Tohle, to jsem viděl, myslím. To, že by tady hlasila tu aketu a napíšu tady nějaký další témata. Chcete, takže tady je všecko, takže... Bez jiná video, zalec. No tady to video je to, že by tady hlasila tu aketu a napíšu tady nějaký další témata. Chcete, takže tak. Tak je jako... Prostě to ten goofy zvuk, to mě skoň to...